Už jede. Dělej, nakládej. Nakládej. A bude stěhovat vysoce dekorativně, víš? Už jde na to. Už jde na to, už jde na to. Už jde na to, hele, hele. Ale už bere, už bere, už bere. Už bere, už bere. Už bere. Už bere, už bere. Není. Už jde pomoct, už jde pomoct, Gusta. Proč volámala ty věci? Protože si to musí dělat, nezvedni to. Gusta už jde. Tak se budu dívat. Jak dorvaná. Dělej, dělej. To tohle spadne. Nebyla tě. Bude to padat rukám. No, půjde úleva. Co je to? Já nevím, teď No tak stáhni ne, snad. a já to stojí. No stáhni teďka, já to držím. To nepodjede. No stávej. Ať vstane. Mamko, vstaň. To je divadlo, to je divadlo. To je divadlo. Není to puč na hnátu, no. To je divadlo, to je divadlo, to je divadlo. To je divadlo. A vstávne. Už je vysílená, už je hotová. No, tak zastatí.